Dobrý den, jmenuji se Monika Veselová a jsem lektorka kreativních kurzů. Teď jsem pro vás připravila návod, jak si udělat takovéhle nějaké korálky. Jsou to korálky na drátku a je to dělané s rokailem. Rokail to jsou tady takovéhle malé korálky. Jsou různé velikosti, takže můžete mít větších, pomenších nebo úplně menší. Ty úplně nejmenší nejsou vhodné tady na tu techniku, takže nějaké tady z těchto větších. Tak, já jsem tady nachystala dvoje korálky, můžeme si udělat jednobarevné nebo dvoubarevné. Nachystala jsem si dvoubarevné. Je fajn, když máte takovou nějakou misečku, do které to můžete nasypat a z které potom budete korálky brát. Takže mám nachystané, zamíchám. Co k tomu budete ještě potřebovat, je drátek. Drátek by měl být nějaký hodně tenký, většinou je to žádná celá 3. A můžete je mít v různých barevných variantách, které jsem vám nachystala různé možnosti. Drátky mají také různé síly, takže zkuste vybrat, když budete kupovat ten drátek, pokud možno co nejtenčí. Když navlíkáte na drátek, tak vlastně nepotřebujete k tomu děhru, k tomu navlíkání. Některé korálky vám jdou jenom takhle nabírat, takže vidíte, že jenom tam zajedu a korálky se navlékají samy, to je ten lepší případ. Pokud by to nešlo, tak samozřejmě korálky budete navlíkat ručně. Tady na ten háčkovaný náhrdelník je zapotřebí docela hodně korálku, pokud ho chcete mít bohatší, pokud chcete mít aspoň takhle třeba 3 řady, takže navlíkáte korálky, můžete klidně navlíknout půl metru, metr podle toho, jak to budete chtít mít dlouhé. Tady v tomhle případě je lepší mít navlečených víc korálků a radši potom oddělat, než potom přidělávat, protože se to musí vlastně z druhé strany a už to není tak jednoduché. Takže navlíkáte, je to zase o trpělivosti, budete toho muset navléknout docela hodně. Tak, zase můžete přizvat k této technice děti, můžou vám pomoct s navlíkáním korálku, můžete si zahrát na popelku, která navlíká korálky. Tak a navlíkáte. No, ještě jsem vám neřekla, že když pracuji s korálkama, tak úplně nejlepší, když si pod sebe dáte nějakou takovouhle podložku. Je to z toho důvodu, že když vám nějaký korálek upadne, tak kdybychom pod tím měli jenom stůl, tak v podstatě korálek se odrazí a bude za chvilku na zemi a může se stát, že na zemi máte víc korálků než na stole. Když tam máte nějaký ten hadřík, tak v podstatě se vám to o tu látku zastaví a vy pozbíráte korálky pod stolem. Tak, já vám teďka ukážu, protože to by bylo opravdu nadlouho, kdybych měla navlékat ten metr, tak vám teďka ukážu už to samotné háčkování. K háčkování potřebujete háček, háčky jsou v různých tloušťkách, sílách. Já používám tady takovou nějakou, je to velikost zhruba 4 mm. Takže na ty tenké drátky tady tohle může být i trošku tenčí. Ten háček vám vlastně udělá velikost toho oka. Tak a teďka je velice důležité tady ten začátek. Já začínám, kdo neumí, může si udělat jenom takhle obyčejný suk, uzel, do toho si dá háček, zatáhne a může začít háčkovat. Další možnost je, já jsem to teďka hodně zatáhla, tak to odstříhnu. Další možnost je začít tak, jak se začíná háčkovat. Takže provlíknu si, tady si přidržuju drátek, provlíknu si mezi ukazováčkem okolo palce a ukazováčkem a prostředníkem zachytím. Udělá se mi tady taková v podstatě jako 8. Teďka naberu jednu nitku a tady přes ten kříž vlastně prostřední naberu druhou nitku, provléknu a zatáhnu. A mám klasický začátek, který je posunovací, klasický začátek pro háčkování.
Tak a teďka to samotné háčkování, je to háčkujeme obyčejný řetízek, takže kdo umí háčkovat, tak to pro něho není vůbec nic složitého. Vždycky háčkuju, naberu si jeden korálek, otočím si nit okolo háčku, tedy v tomto případě drátek, a provléknu očkem, který máme. A takhle to dělám celou dobu. Vyberu si jeden korálek, za korálkem naberu na háček, drátek, provléknu očkem. Jeden korálek, za korálkem naberu nit, drátek, provléknu očkem. A takhle vlastně to děláte celou dobu. Když pracujete s drátkem, tak drátek se vám potom bude různě kroutit, takže vám vlastně vznikají různé takovéhle krucánky u toho, není to klasické rovné. Takže jeden korálek, za korálkem, ten si tam můžu posunout, za korálkem naberu drátek, provléknu očkem. A takhle pořád pokračuji až do té délky, kterou vlastně chcete mít. A tak, jak jsem říkala, tak ta velikost háčku vám vlastně určuje to, jak to očko bude vypadat, jak bude velké. Když budete mít menší háček, budou ta očka menší. Dám si zase pár korálků navíc. Tak pokud už máte potom všechny korálky vyháčkované a chcete končit, tak je to strašně jednoduché. Ustříhnete si drátek, vytáhnete to poslední očko, takhle vytáhnete a tím se vám vlastně uzavře. A to samotné dávání dohromady je taky jednoduché, ten drátek vlastně krásně drží, takže si vezmete drátek a normálně to takhle budete obtáčet a obtočíte to okolo mezi několik korálků. Takže si uděláte takový trošku tanec. Tak a jak to budete mít dostatečně zadělané, ustříhnete, podíváte se, jestli tam není někde špička, která by vám tam vadila, a to stejné uděláte i s tím kouskem z druhé strany. Tak zase ustříhnete, zaděláte kousek a máte v podstatě hotovo. Takže můžete si udělat korálky, v jaké chcete velikosti, délce, můžete je mít kratší, delší, podle toho, jak budete potřebovat, jak to rádi nosíte. Pokud byste navlíkli málo korálků a měli jste pocit, že ještě potřebujete, že chcete další ty korálky, tak potom je zapotřebí ustřihnout velký kus drátu navíc. Tam na ten kousek drátu ty korálky dovléknete a budete pokračovat dál. Tak a potom v té barevnosti tam si můžete vybírat samozřejmě, můžete to dělat tak, jak já teďka jsem dělala dvoubarevné ty korálky, a můžete dělat jednobarevné a pracovat s barvou toho drátku. Takže můžete mít
různé barevné kombinace, bílý drátek, korálky jsou černé, tady máte, když jsou na stříbrném drátku modré korálky, zase jsou různobarevné, různodruhové, větší, menší. Tady je bílý drátek, který má kombinovaný víc druhů korálku, takže si s tím můžete pohrát. Tak já bych vám tady chtěla ukázat háčky, které můžeme používat, když si budete koupit. Háčky seženete nejlépe v galanterii, můžete si koupit buď kovové, anebo můžou být plastové. Je to úplně jedno, který použijete, nám jde teďka o to, jaká ta síla bude. Takže tady z těchto bych mohla použít tady tyhle dva. Je to zhruba velikost 3,5–4 mm. Takže to jsou háčky. Tak ráda bych vám ještě ukázala drátky. Drátky jsou různé, máte různé barevnosti, můžete koupit, samozřejmě i různé tloušťky. Pro tuto techniku je nejlepší, když máte ten drátek co nejtenčí, protože s ním pracujete jako s nití. Takže co nejtenčí drátek, je to většinou žádná celá 3 mm. Tak a já vám tady ukážu, jak vlastně si můžete pohrát s těmi barvami. Takže třeba z takového zeleného drátku, jenom s bílými korálky nebo s průhlednými, to vypadá takhle. Tady máme zlatý drátek, na tom zlatém drátku jsou takové poloprůhledné korálky, takže vidíte, tak opravdu ta barevnost je různá a ten drátek vám udělá té barvy také spoustu. Tady je bílý drátek, černé korálky. Ještě každý ten drátek se vám může chovat jinak, takže jak vidíte, tak tady tenhle bílý, ten se vám takhle hodně zvlní, to není dělané nějak uměle potom, je to opravdu tak, jak to naháčkujete, tak to vypadá. Takže když si porovnáte, tak vidíte, jeden je víc zvlněný, druhý je méně zvlněný, každý drátek reaguje trošku jinak, takže pro vás to bude zajímavé i v tom, že nevíte, co vlastně z toho bude. Tak já bych vám chtěla ukázat, jak můžete pracovat s těmi barvami. Tady vám ukážu, tohle vlastně jsou troje korálky na bílém drátku, takže černé, máme tady takové růžové a kombinaci bílo-zlatých. Takže vidíte, že ta barevnost je různá, můžete si s tím pěkně pohrát. Další korálky tady máme modré, které jsou střídané, jsou různé, je to na stříbrném drátku, takže zase něco úplně jiného. A můžete si všimnout i to, že ten drátek každý reaguje trochu jinak, takže některé jsou víc zvlněné, některé méně. Další korálky máme potom na zeleném drátku, jsou to bílé korálky a průhledné korálky se zlatým průvlekem. Tak a poslední, co vám ukážu, tak jsou korálky, které jsou na zlatém drátku. Jsou na zlatém drátku, jsou tam průhledné korálky s oranžovým průvlekem a průhledné korálky. Takže zase každé úplně jiné.